Zdraví lidi, máme tady dva týdny před oficiálním vydání seriálu Mandalorian a Disney nám tady ještě nafouknul jeden trailer před vydáním, takže se na něj mrkneme, samozřejmě na tenhle ten seriál jsem hodně natěšený, takže by se dalo říct, že můžu s klidem oznámit, že ten trailer bude bomba, nebo že z něj budu nadšený, jo, ale stejně můžeme na to mrknout. Tak, pustíme ho na raz, dva, tři. Začátek koukám je úplně stejný, jako u předchozího. It's a world more peaceful since the revolution. It is a shame that your people suffered. But bounty hunting is a complicated profession. They said you were coming. They said you were the best in the parsec. Would you agree? Mandalorian, look outside. They are waiting for you. Yeah? Good. Paráda, je to, vypadá to opravdu hodně dobře. Ty kráso. Opravdu, jako parádní Star Wars feel to má. Jako většina scén, co tady je, jsou nějaké prodloužené nebo jsou trošku jakoby vzaté třeba z věcí, které už jsme viděli, akorát že trošku potom. Jsou tam nějaké přidané nové, například souvisí s Mandalorianem, má některé scény na planetách, jiných, nějaký další zvířata, což je super, nějaký další lodě, nějaký další postavy. Paráda, jako všechno, co se to postupně odkryje, vypadá fakt dobře. Velký hype, možná to a těšený, možná víc jak na devítku. Když jako ještě proklikávám, jo, je to super. To bomba. Furt se tady něco děje, furt nějaká akce. Se strašně zvědavý na tej děj, o čem to bude teda. Jako samozřejmě tam bude brát asi nějaký zakázky, ale zajímalo by mě, jestli tam bude nějaká hlavní příběhová linka, něco kam se ten příběh potáhne, což já doufám, že bude. Prej, jako už někdo říkal, že hnedka v prvním díle je nějaký celkem jako zásadní Star Wars spoiler. Podle mě to kec, ale uvidíme, no, že je tam prej nějaká zásadní věc z vesmíra Star Wars, co se stane. Ale pochybuji, že hnedka v prvním díle něco na nás vybalej. Takže, jo, paráda, bomba. Co za to říkáte vy, jak se těšíte na Mandaloriana, já jsem teda na něj obře natěšený a řekneme si něco asi o tom seriálu, až pořádně vyjde nějaké ty dojmy. Takže za mě je to pro dnešek vše a uvidíme se u dalších videí.